pokoji nemám nic cenného. Zamkni si ho. Napiš C, password a heslo. A klikni pravým na dveře, potom to napíšeš znova. Ale nechceš červený kytky? Růže nepotřebuju. A můžeš je dát ven. Já umírám hlady. Jako reálu? Jo. A hlavně žízní, že mě nedají. Jako budeš mi drobit předpokoj. Co? Budeš mi drobit předpokoj. Jo. Takže tady ten týden vysáváš zase ty, jo? Ne, já nic vysávat nebudu, uklízej si sám, je to tvůj barák. Kde seš ty? Tak teď si tam vysávat, čeji to uklidit. Koště, zamej to. Vysávat nebudu. Jak to, že to je tvůj, jak to, že to je můj barák? To je můj barák. Ty jsi říkala, že ty jsi mi jako říkal, to je tvůj barák a tak jsi to uklíš sám. Já ani nevím. No, to je vidět, že nevíš. Pojď ke mně na návštěvu. Já si sežnu obsidian a zavřu tě v pokoji. Až na to, že já se... Vysmahni. Ne. Vypadni. Ne, mně se tady líbí. Ty vole, vypadni. Ne, mně se tady líbí. Co píšeš? Vypadni. Co, žabák má op? Jak jsi to zjistil? Ale já už stojím dávno ven. Nestojíš, zajeď, vypadni. Tak mě vystrč. Pust mě ven. Tak uhni. No, vypadni. A už se nevracej. Já si vemu obsidian a zadělám ti všechny dveře ven. Můžeš, mě to jedno. To je jedno, já jdu do dolu pro obsidian. Udělám si ještě jeden krump a jdu pro obsidian. Jo, hodí. To mi nevadí. Hej, nemáš styky, mně došlo dřevo i styky. Nedám ti nic, když mě tady budeš zadělávat. To je parchant. Ne, kecám. Ach jo, to mě bolí nos, do HST rýmy, to je hrozně. Já už jsem na tebe připravený zapalovač. Co zapaluješ ty? No, že ti vyhoří vila, pokud mi zastavíš obsidianem. Ocho, nechoď furt za mnou. Hej, ty a nezapaluj to tady. Zapálím. A já nemám ani vodu, abych smíchal vodu s lávou a udělal kurva, si obsidian. Kurva, pojď se mu to nejde uhasit, já dobrý. Tady házím střih, takže dej to pauzu a možná příště.